Ve dnech 4. až 6. března se v Ostravě uskuteční konference víry. Na této jedinečné akci se společně setkají pastoři, vedoucí a všichni, kdo očekávají a touží zažít zázrak, zjevení a přijmout větší pomazání. Jedním z řečníků bude Henry Madava, pastor Církve vítězství a prezident mezinárodní služby Kristus pro všechny národy. When Jesus comes on the scene, lema Yeshua gimesh alba. Things change. Au bigimesh alba. Kul shi bitghayyar. Comes different. Kul haga bitibqa mukhtalifa. In your family. Fi ailtak. In your business. Fi albiznes wal shughl bitaak. In your life. Fi hayatak. In your finances. Fi maliyatak. In your health. Fi sihhatak. But above all. Lakin fawq al kull. In your soul. Fi Díky službě pastora Henryho jsou lidé spaseni vírou v Ježíše Krista. Na jeho shromážděních Bůh uzdravuje nemocné, vysvobozuje a obnovuje nefunkční vztahy. God bless you. She's an invalid officially. เป็นคนใบ้ Hello. สวัสดีครับโอเคนะทําตามนะโอเคครับได้ยินกี่ครั้งตบเท่านั้นนะครับโอเค Yes. It's 23 years old. 23ปีนะครับ The ears open. ตอนนี้เริ่มได้ยินแล้ว You would cry as well. ร้องไห้นะครับหมอก็รักษาไม่ได้นะ That's why Jesus came. Alice was blind by 1 year and on the power conference when you are prayed she start to see for one eye. Now she can see everybody. Yes. Pastor Benny Hinn, světoznámý evangelista, učitel, autor knižních bestsellerů o poznání Boha a síle Ducha Svatého. Jesus wants us to yield, he wants us to surrender. Бог хочет, чтобы мы подчинились ему. Just relax. Просто расслабьтесь. Let God do the rest. Позвольте Богу сделать все остальное. Jeho televizní program je vysílán ve 200 zemí světa. Na jeho shromážděních se Duch Svatý citelně dotýká lidských srdcí. Také prostřednictvím něho Bůh uzdravuje lidi z nemocí, na které medicína nestačí. Pastor, this young man has had bone and prostate cancer for 4.5 years. He had no strength to walk on his own. He came, Pastor, and tonight God has taken all the pain away. No more cancer in Jesus' name. She had scoliosis. She couldn't even breathe because of the scoliosis, and tonight she's healed, can totally breathe. Сегодня получила полное исцеление. Zveme vás na konferenci víry. Je to pro vás jedinečná příležitost, jak získat od Boha svůj zázrak, zjevení a pomazání. Od 4. do 6. března v Ostravě.